Přípravy na Velkou noc odstartovaly už na Bílou sobotu v Lužicích ve Starém kvartíru. Slunečné počasí a lákavý program přilákal všechny věkové kategorie. Děti, ale také jejich rodiče se společně zabavili při tvorbě velikonočních dekorací. Když vznikl kvartýr, já nevím, v roce 2004-2005, tak vždycky ti původní členové organizovali, sice pro sebe možná, tady takové velikonoční výrobky. Pak to na nějakou dobu utichlo, tak já jsem se rozhodla, že to zkusíme zase obnovit, takže letos to vlastně pořádáme poprvé. Spojili jsme se i s těmi, kteří dělají tady ty dílničky pro ty malé děti. No a protože máme mezi sebou taky velice šikovné členy, takže jsem jich zaangažovala, takže pletou žily, zdobí vajíčka, takže chtěla bych to, aby se bylo každý rok, abychom na kvartýr přilákali tu mladou generaci, protože nám sem chodí víceméně dospělí a starší občané a chtěli bychom, aby ten kvartýr se otevřel i těm hodně mladým a mladým lidem. Děti si mohly vyzkoušet zdobení perníků a vajíček a svoji zručnost si otestovali při pletení pomlásky a košíků za pomoci dospělých. Ti se těmto tradicím věnují už desítky let. My jsme je přitom trošku vyspovídali. Přijde tě někdo vyšibať? Co dojdeš na šibačku, Amálko? Dojde, že? A co dáš chlapcům za tu šibačku? Vajíčko. A aj vás oblívají? Ne, to ne. A za odmenu co jim dáš? No tak kokina, vajíčka. A aj doma vyrábáš takéto vajíčka, alebo len tu? Ano, se sestrou. Co se ti tu nejvíc páči? Malování perničku. A aj doma vyrábáš nějaké vajíčka? No, někdy. A ještě jakou dekoráciu velikonočnou robíte doma? Nějaké pomlásky, perničky a nějak to. A co se ti tu nejvíc páči? Ty košíčky. Je pletení těchto košíků náročná záležitost? Určitě to není náročné, zvládnou to menší děti s pomocí, ale i dojdou maminky si upléct, které třeba nikdy nepletly, dojdou si babičky upléct, takže všichni to zatím zvládli, úplně v pohodě. A kolko trvá vyrobení takéhoto košíka? Maximálně 10 minut. Musíme nastříhat tady ty osnovní tyčky a ty teďka vlastně, co teď já tvořím, tak je vlastně dno toho malinkého košíku. Vlastně dohromady potom, když se to udělá celé, tak z toho bude klícka. Takže když uděláme tady to dno, tak děti si obpletou jenom kousíček, nahoře se to zaváže mašličkou a je to. Celé odpoledne se neslo v příjemné atmosféře a tvořivém duchu. Děti i jejich rodiče rozvinuli svou kreativní stránku a tak vznikly originální výtvory. Ty si poté společně s dobrou náladou odnesli domů. Děvčata už jen čekali na velikonoční pondělí, kdy je chlapci přišli pořádně vyšlehat, aby byly pěkné a zdravé, a za odměnu dali chlapcům kreslice a na pomlásku přivázali barevnou mašli.